Ahoj BookTube, tady Jana a vítám vás u svého nového videa. A je to naše tradiční listopadové bingo, kdy doháníme knižní resty. To je moje úplně asi nejoblíbenější bingo. A loni jsem ho úplně prošvihla. Pokud nevíte, jak vypadalo loni seznam mých přečtených knih, tak vám ho velmi ráda ukážu. V listopadu vypadaly moje přečtené knížky takhle. Pro ty, co jenom poslouchají a většinou moc jako nekoukají, tak přečtu. Byl to Saturnin, Saturnin, Saturnin a Saturnin. Pokud nevíte, jak se to stalo, tak o tom mám povídání. Tady to už rozobírat nebudu, protože to už je jako dávno. Takže jako tentokrát si to hodlám úplně jako mega užít. Doufám, že se mi podaří dohonit spoustu knižních restů, protože samozřejmě jako za ten rok se mi to tady zase jako nashromáždilo. I když musím říct, že možná jako trošku jinak než obvykle, protože třeba ukážu vám svůj notýsek, protože jako pak pochopíte. Nějak vůbec jako i ten přelom roku byl loni takový jakože složitý, takže třeba jako seznam mých knižních předsevzetí na rok 2023 vypadá takhle. Prostě jsem to nějak jako vůbec nezvládla, takže vlastně žádný knižní předsevzetí nemám. A tím pádem jsem vlastně úplně v klidu, že jo? Ale jako tu stránku jsem se tam na to nechala, protože jsem fakt měla úmysl si zase nějaký dát, protože předtím pro mě docela dobře fungovaly. Předtím jsem měla takový jako, že každý měsíc aspoň jednou pokračování série, nějaký ležák eliminovat a tak. Letos prostě ne. Dneska ještě číst nebudu, protože mám rozečtenou knížku, kterou chce Jiří dočíst a nebudu ji počítat do toho binga. Mně se totiž o víkendu stala taková věc. Já jsem si v sobotu uhnala snad úplně jako nejhorší knižní kocovinu tady toho roku. Prostě okolo oběda jsem dočetla knížku a pak jsem vůbec jako nevěděla, co se sebou a jenom jsem se tady tak jako ploužila, protože to bylo jako úplně skvělý a jsem řadila a hrozně jsem si chtěla jako nechat takový ten jako ňuňu pocit, který jsem z té knížky měla. Mimochodem byla to, bych vám mohla říct, kdybyste jako chtěli tip. Jestli si pamatujete, jak jsem v květnu při bingu pochybných romancí tu první knížku, co jsem četla, bylo to Vlkodlačí gay porno, tak já jsem teďka četla druhý díl. A úplně mi to rozsekalo. Takže jsem říkala, co mám číst dál a prostě jako pořád, ale jako nechtěla jsem si pokazit ten pocit. Takže prostě jsem nečetla nic. A možná jsem říkala, tak jako ještě to má třetí díl, ale já většinou jako nečtu dvě knížky ze série hned po sobě, protože pak už mi to přijde moc dlouhý. A ta jako následná už je nebaví tak moc jako ta první. Jsem říkala, ne, to číst, jako to si musím nechat, to si musím šetřit na někdy jindy. Pak v neděli jsem prostě jako kapitulovala, jsem řekla, dobře, tak si teda jako přečtu třetí díl. Takže ten potřebuji dočíst. No, ale i tak dneska, když je prvního, tak můžu dohnat aspoň jeden knižní rest, protože zase tady jako vytáhnu svůj jako knižní notýsek. Já většinou předěly mezi rokama si udělám prostě úplně jednoduše takhle, prostě jako další rok. Ale, jak už jsem říkala, loni to bylo nějaký divný, můj předěl pořád vypadá takhle. Je listopad a mám to tam akorát jako tuškou. Takže když jsem si chystala jako tohle bingo, tak jsem se zase přepsala do notýsku, že abych ho měla připravený. Tak jsem teda konečně se hecla, udělala si cedulku na 2023. Rovnou teda prozíravě jsem si udělala cedulku i na rok 2024, že jo, protože abych to zase jako pak nedoháněla až v listopadu. A když už jsem teda jako udělala tu hroznou práci a našla jsem ten papírek a ty razítka, tak to udělám jako všechno, jsem zjistila, že nemám lepidlo. Pak jsem tady jako byla v obchoďáku, řekla jsem si, koupím si lepidlo. Byl jsem na státní svátek, což mi vůbec nedošlo, takže jako lepidlo se zavře nekoupila. Pak jsem ho koupila a 3 dny jsem natahala v kabelce, protože si ho v té kabelce nemohla najít, jako lepidlo je malý, kabelka je velká, jsem říkala, někde tam je, ale teďka se mi ho asi nechce hledat. Takže úplně první knižní, jak tomu říkáme, tento nonc prostě do ženu, že si tady konečně nalepím ten papírek a bude to zase jako úplně hrozně krásný.
Pak teda dočtu tu knížku, co mám rozečtenou a co se nepočítá. No a pak uvidíme. Takže jako předpokládám, že dneska už vám jako nic nepovím, protože jako budu číst a pak budu dělat, to bylo tak skvělý, ježišmarja, vlkodlačí gay porno, můj nejoblíbenější žánr, nebo nevím, jo. Takže, ale jako na úvod si myslím, že to stačí, to důležitý víte. A až bude něco relevantního, tak vám to povím. Jako asi nebudu točit samostatný vstup, jenom na to, abych vám ukázala, že jako jsem použila lepidlo a tohle tam je plácný. Tak jako někdy časem třeba jako vám dokážu, že jsem to fakt jako zvládla udělat. Je pátek 3. listopadu, tak jsem si řekla, že bych vám konečně mohla natočit update, co teda vlastně čtu, co je ta první oficiální knížka tady toho Binga. A včera mi to nějak jako nevyšlo. Za prvý sportu ve čtvrtky, že jo, a prostě a pak jsem už byla jako úplně vyřízená. Tak první, co jsem si vybrala, tak je, jak jsem vyhrál válku od Patrika Ryana a tím plánuju si odškrtnout rereading a klasiku. Vzhledem tomu, že to bylo poprvé vydané v roce 63 v originále a tady to vydání je z roku 87, tak si myslím, že se to rozhodně jako moderní klasika počítá. Proč jsem si to vybrala? Já jsem to četla třeba jako před 10-11 lety. Nevím, kdy přesně, protože jsem si tenkrát ještě jako nic neevidovala, netočila jsem videa, akorát si pamatuju, že jsem to četla v autobuse směrem tam a tam, to znamená, že jsem musela pracovat na nějakém místě a to znamená tak nějak přibližně před těma 10-11 lety. To asi jako přibližně bylo, předpokládám. A vybrala jsem si to proto, že mě to tenkrát hrozně bavilo, jakože jsem... Jakože jsem z toho byla nadšená. A jako dobrý. Jo, prostě, dobrá knížka, oblíbená. A pak roky v knihkupectví bylo takové jako hnusné vydání, které mi nechávalo úplně chladnou. Ale vím, že pár lidem jsem to dala jako, jako dárek, protože prostě je to moje oblíbená. Myslím, že by se to jako lidem mohlo líbit. A teď, když jsem byla nedávno v knihkupectví, tak jsem zjistila, že to vydali znova. S hrozně hezkou obálkou. A já jsem si říkala, ale jako nebudu si to kupovat, než se ujistím, že se mi to fakt jako pořád ještě líbí i po té době. Jo, jakože abych jen tak jakože, jú, krásná obálka, tak si to musím koupit. Ne, nejdřív si to zodpovědně přečtu. Opravdu to pořád chci mít v knihovně. Pokud ano, pak teda si upgradeuju tady to staré vydání za to nový, krásný, který vám tady někde jako ukážu, předpokládám. A o čem to je? Jak jsem vyhrál válku, je o druhý světový, což jako já obvykle nečtu, že to víte, ale tady to je humor. Já bych řekla, že nejspíš bych to přirovnala ke Švejkovi, jakože anglický Švejk ve druhý světový, akorát, že je to vtipný. Mě Švejk jako vůbec nebavil, nikdy jsem ho celýho nepřečetla, vždycky jsem to vzdala prostě jako celkem rychle, vlastně ani ne, o čem Švejk pořádně jako je. I ty filmy jsem vždycky tak jenom jako zahlídla, ani ty mě nebavily. Je to prostě jako nepřišlo nějaký jako ultra zábavný. Ale tady u toho, já když jsem to četla dneska cestu z práce, já jsem zrovna smála v autobuse na hlas. Jako fakt se mi to líbí úplně stejně, jako když jsem to četla poprvé. Takže myslím, že si budu muset napsat Ježíškovi, jestli by mi to jako nepřinesl v tom novém krásném vydání. A jestli ne, tak pak si to teprve příští rok jako koupím. Ale jako super. Myslím, že jestli se vám líbil třeba seriál Mesh, tak tady to by se vám mohlo líbit taky. Tady teda náš vypravěč, hlavní hrdina, já nevím, co má za titul ten vojenský, ale jmenuje se Good Buddy. On to bude hrozně vážně a prostě všechno dělá podle předpisů. Ale švejkujou všichni ty okolo něho. Prostě berou ho doslovně a sabotujou mu prostě každý blbej nápad, který má. A je to fakt jako super. Takže teďka, protože ještě není ani 6 večer, tak já se zase vrátím k tomu, abych si četla. A uvidíme, kdy vám napíšu, nebo natočím další update. Ale jakože fakt něco takového jsem teďka potřebovala. Je sobota. Já jsem dopoledne dočetla
jak jsem vyhrál válku. Bylo to skvělý, jsem se normálně chlámala na hlasek blbá, což mě se normálně nestává. Jako kvůli tomu ani netočím takový ty estetický timelapsy toho, jak si čtu, protože já prostě mám kamenný ksicht a je úplně jedno, jestli čtu romantiku, horor, thriller, cokoliv, prostě já takový ty jako, pocity prožívám vnitřně a navenek to vůbec není vidět, takže když se směju na hlas, tak to už jako fakt musí něco být, takže rozhodně jako 5 hvězdiček. A uvidíme, jestli se jako Ježíšek hecne, nebo jestli se to pořídím pak v lednu sama. Ale myslím si, že jako tato knížka si rozhodně zaslouží, abych měla v knihovnici nějaký hezčí vydání. Pak jsem se naobědvala, abych si dala trošku jako pauzu, protože většinou začínám knížku hned po tom, co jako dočtu. A koukla jsem do knihovny, co si vezmu dál, ale vlastně bych vám nejdřív mohla ukázat, jak teda vypadá bingo. Já jsem se rozhodla, že tady do toho binga se vždycky odškrtnu jako maximálně 2 políčka, protože jinak bych to měla vyškrtaný hned. Takže bingo vypadá takhle, což mě velmi těší, že zrovna ty 2 políčka, rereading a klasika, jsou takhle jako v diagonále, takže jako velmi dobře strategicky umístěné. No, ale je teprve začátek, že ještě jako spousta času. A co jsem si vybrala dál, tak je něco úplně jiného. A je to Sudetenland od Leoše Kiši. Leoš Kiša je občanské jméno Františka Kotlety, ale tady to vydává teda jako pod svým opravdovým jménem, protože to není jako typická kotletovina. O čem to je? Přečteme si. Podmanivý příběh z alternativní reality. Na Bruntálsku je zavražděn bývalý inspektor gestapa a jeho smrt otvírá staré křivdy i dávná tajemství. Vydejte se do Československa na počátku 90. let, které je jiné, než si pamatujete. Blíží se první svobodné volby v Československu po pádu komunistického režimu a v pohraničí Dovře. Více než 1 milion Němců, kteří zůstali v česko-polském pohraničí po zastaveném odsunu, se hlásí o svá politická práva. V Praze se obávají návratu komunismu a v Bratislavě začínají snít o silné autonomii. Němci v pohraničí čelí výzvám, které jim přináší nově nabitá svoboda. A do toho všeho dojde k vraždě. Jak by vypadal příběh Československa po sametové revoluci, kdyby neproběhl kompletní odsun sudetských Němců? V této knize najdete jedinečný pohled na historii, která se sice nestala, ale přesto před vámi ožívá. Příběh je inspirován skutečnými místy a osudy. No, tak na to jsem zvědavá, takže to bude něco zase jako úplně jiného. Tady to vyšlo relativně nedávno, ještě jsem na to nečetla žádný ohlasy, nic jsem jako nikde nezaregistrovala, ale mě osobně to jako docela zajímá. Jako od kotlety jsem nikdy nic nečetla, ježíš, tady mám ještě takový ten protikradoucí kód, ale Leoše Kišu znám z YouTube, zaprý ze Standa Show, z nějakého toho vědeckého pořadu a jako člověk se mi jako hrozně líbí, ale je sympatický. Tady jsem byla zvědavá na to, jak vlastně píše, takže teďka mám na řadě tohle. Je pondělí večer. Dneska byl teda den jak víno. Jsem úplně vyřízená. Začalo to ráno tím, že můj pracovní počítač se rozhodl, že se nepřihlásí do doku, že prostě nebude spolupracovat. Takže jsem celý dopoledne trávila tím, že jsem do počítače koukala takhle, abych aspoň něco viděla. Protože když se změnila rozlišení, tak jako už se mi na ten monitor malej notebookový vůbec nic nevejde. Nakonec to skončilo, takže mi museli jako přeinstalovat všechny ovladače. Takže prostě v týdnu, kdy já mám úplně nejvíc práce, tak jsem byla 3/4 hodiny úplně bez počítače a předtím 3 hodiny prostě jako neandrtálec. Prostě co? Strašný. No to je jedno. Ale jako co bylo ještě horší, já v té práci, kde jsem, tak jsem teďka rok. A od té doby, co jsem nastoupila, tak já tam prostě hrozně probíjím. Jo, já šáhnu na kliku, dostanu ránu. Klička od okna, dostanu ránu. Jako celkem už jsem se s tím jako naučila žít. Nevím, čím to je. Jako, rozhodně to není botama, protože dokonce jsem tam jako 2-3 týdny strávila jako v kroksech, což jsou jako vyloženě jako gumáky. Nic víc jako už izolovat nemůže. A stejně prostě jsem dostávala ránu. Ale dneska to bylo extrémní. Já mám odpoledne. Já už jsem se dostala ráno i od kytky. Jako buď to, anebo už jsem prostě pak měla jako vyloženě jako senzorický halucinace, nevím. Ale prostě už jsem jako z toho odpoledne byla prostě tak vycukaná, že ať jsem šáhla na cokoliv, tak jsem automaticky takhle prostě jako ujívala tou rukou, i když zrovna jako prostě žádná rána nepřišla, protože jsem z toho byla prostě úplně vycukaná.
No, to je jedno, kvůli tomu tady nejsme. Ale kdybyste měli někdo nějakou radu, jak přestat probíjet, tak bych vám byla velmi vděčná, protože je to fakt jako vyčerpávající. A nikde jinde se mi to nestává, jako doma neprobíjím, nikde jako na návštěvách neprobíjím. Jo, prostě jako jenom v tom kanclu. No, jsme tady kvůli knížkám, že jo. Sudetenland. Jsem někde za půlkou. Je to dobrý, jakože fakt se to hrozně dobře čte. I když je to teda jako hodně temná alternativní historie, protože odehrává se to v Bruntále a v okolí, takže jsou tam jako Němci, jsou tam Češi, ty se jako moc nemusí, zároveň tam jsou skinheadi a jsou tam cikáni, ty se jako taky moc nemusí, všechno se to jako navzájem mele. Teďka tím, že prostě jakoby je nová situace těsně po revoluci, tak prostě jako všichni úplně jakože, co se teďka bude dít a teďka je naše šance, nebo není naše šance, prostě hrozný nebezpečí a tak. Náš vypravěč hlavní hrdina je novinář, který původně přijel do Bruntálu z ostravské redakce jenom dělat nějakou reportáž, ale tím, že se tam začaly dít jako fakt zajímavé věci, tak tam zůstal a chce to sledovat. Zároveň se tam stala ta vražda, o které je tady jako v anotaci, která ho jako hrozně zajímá, jo, a chtěl by to vyřešit, takže nejdřív se tam zkamarádil s nějakýma dvěma servírkama, který mu jako nejdřív pomohlo on jim, pak oni jemu, on tam teďka u nich jako přespává. Ale co mě včera hrozně zarazilo, bav. Já jsem ten konec celého toho povídání musela ustřihnout, protože se ukázalo, že by to celý byl spoiler. Takže se to nedozvíte, co jsem vám vykládala, protože vám to nechci kazit. Dneska je úterý, je 10 večer, já jsem teďka přijela z tréninku, akorát jsem se osprchovala a jdu vám ještě něco povědět, protože jsem včera sobě tenhle nedočetla. Bylo to super. Hele, dá se to číst jako taková jako dystopie, dá se to číst jako detektivka, a nebo se to dá číst jako povídání o tom, proč některé křivdy se dědějí z generace na generaci a proč některé skupiny obyvatel spolu prostě jako nedokážou vyjít a prostě a nebudou se mít rádi a prostě a nebudou a nebudou a nebudou a budou z toho vždycky nějaký konflikty, což si myslím, že je docela jako nadčasový a určitě by se našlo jako pár míst na zemi, ani ne tak jako daleko od nás, kde prostě je tady to pořád ještě velmi aktuální a relevantní. Jestli vás to zajímá, tak doporučuji. Četlo se to fakt hrozně dobře. I rozpletení ty detektivky bylo docela uspokojivý, takže se podíváme, jak vypadá jako naše bingo. Bingo vypadá momentálně takhle, protože si odškrtávám koupeno hned po vydání, ono to vyšlo snad jako v září nebo tak nějak. A tohle obvykle nečtu, protože za prvý většinou jako nečtu o náckách, a to je ty náckové byly, i když už to byly 90, tak oni si něco odseděli. Ale pak se propustili a veselé si běhali po Bruntále. A taky já nečtu úplně moc českých autorů, což jako není záměr, ale prostě mi to vždycky tak nějak jako nevíde. A co jsem koukala, tak jsem letos snad přečetla jakože 3 české knížky, tady to, že bude čtvrtá, nebo tak nějak jako plus minus 1, 2, ale jako myslím si, že jako byly 3. Co dál? Opět jsem se zamyslela, protože úterý trénink, středa kafe s kamarádkou, která přijela z Anglie, takže jako to bude důležitý a bude to dlouhý. Čtvrtek trénink a pátek je 10., kdy mělo být video. Ale nebudeme házet flintu do žita, že jo? Ještě jsem si vybrala další knížku a tentokrát jsem si vybrala Den Triffidů. To mi tady leží snad jako od roku 2016 nebo něco takového, takže jako velmi zasloužilý ležák. A tuhle knížku jsem dostala. Dostala jsem ji od počmaraný čtenářky, která ji kdysi dávno vyřazovala z knihovny a já jsem říkala, jo, ale to mě se zajímalo, abych si to jako přečetla. A pak mnoho, mnoho let nic, pořád teď na mě koukala, jsem si říkala, možná je na čase to aspoň zkusit a když to bude blbý, tak to aspoň konečně po těch letech poslat někam jako dopryč. Myslím si, že tady to ještě pořád jako na mě vždycky kouká v levných knihách a já si říkám, a já už tě mám doma takovou dobu. A vůbec nic se s tebou neděje. Tak teď konečně něco. Četla jsem cestu na trénink. Četla jsem cestu z tréninku. To znamená, že jsem na straně 24, kdy samotný text začíná na straně 5, takže jako zatím vám k tomu jako nemůžu úplně moc říct. Ale první kapitola byla úplně skvělá. Náš vypravěč, hlavní hrdina, se probudil v nemocnici, protože on měl asi nějaký úraz a aby neoslepil, tak měl zavázaný oči a ten den mu měli sundat obvazy. Vzbudí se a zjistí, že něco hrozně špatně, že najednou neslyší žádný ruch.
ulice v té nemocnici, protože to je na hlavní třídě a prostě nikdo mu nedonesl snídaní, nikdo ho prostě neumyl, nepřevlík. Prostě něco se děje, něco je hrozně špatně. Akorát ví, že prostě den předtím byla nějaká kometa a všichni prostě všichni na to koukali, celý svět na to koukal, bylo to prostě úžasná podívaná, už je pozdě, pardon. Úžasná podívaná po celém světě, prostě lepší než polární záře a takovýhle věci, prostě všichni to museli vidět a on byl hrozně jako naštvaný, že jako on jedinej o to přijde, protože má zavázaný ty oči. A úplně ho to jakože strašně štvalo, jak mu všichni říká, jak to je úžasný, protože i v rádiu o tom byl přenos, jak prostě všichni dělají och, ach, a popisovali to. No. A pak teda oni ten den už uměli jako sundat obvaz, tak se nakonec, když nikdo nepřišel, sundal sám, protože už jako fakt nevěděl, jako co by, všechno bylo hrozně divný, už to bylo jako ve stresu. Já sundal si obvaz, šel na chodbu a zjistil, že jako všichni v té nemocnici jsou slepí. Že prostě jako potkal doktora, ten byl slepej. Všichni pacienti prostě byli slepí, tak pak jako říkal, no tak co, odešel do hospody, tam taky všichni slepí a tam prostě mu řekl ten další slepý člověk, že to je asi tím, jak všichni koukali na tu kometu, nebo meteory, nebo co to bylo, prostě na tu úžasnou podívanou, která byla vidět úplně, úplně všude. To je všechno, co zatím víme. Jako zatím překvapivě dobrý, ale... Kdy to dočtu, to je teda jako otázka, protože toho času teďka moc nebude, ale chtěla jsem vám povědět aspoň tohle, abyste měli aspoň jako něco v tom vlogu, protože jako těch vlogů, kdy prostě Jana nečte, těch je jako hromada, že jo, nebo prostě se ten vlog úplně vynechá, protože Jana nečte tak moc, že ani nemá čas vám o tom říct, že nečte, takže já, hele, tentokrát se fakt snažím, jo, říkám, je to mé jako oblíbený bingo. Je trošku jako záhadou pro mě samotnou, že jako ze tří knížek, tady to už je vlastně jako druhá klasika, kterou čtu. To se mi taky obvykle jako nestává. No, ale prostě tak, taková je momentální situace. Já se vám zase ozvu. Minimálně, abychom to už tak ukončili. Je pátek 10. večer. Moje čtení šlo úplně přesně tak, jak jsem předpokládala. Tady ve dní trifidů jsem momentálně na straně 37. To znamená, že za poslední 3 dny jsem přečetla úctyhodných asi tak 12 stránek. Ono totiž, já jsem trošku spolíhala na to, že ta moje kamarádka, se kterou půjdu na kafe, bude mít jako svoje standardní hodinu zpoždění a že aspoň tam něco jako přečtu. A ona přišla včas. Takže jako ani tohle mi nevyšlo. No to je jedno, takže jako to mám pořád, nemám úplně jako co říct. Druhá kapitola je o trifidech, o těch chodících žahavých rostlinách, jak se na zemi ocitly, jak se všude rozšířily a co to vlastně pro lidstvo znamená. Vůbec to nesouvisí s těma zelenýma kometama, co byly v první kapitole. Ale jako, takže 2 velký průsery najednou, asi to bude jako hodně zlý, takže to je tak asi všechno. Ale ještě než to ukončíme, protože byste určitě rádi tady ten vlog viděli, tak mám jeden jako pro mě naprosto zásadní postřeh. Ohledně, jak jsem vyhrál válku. Já jsem si vždycky myslela, že to je taková jako ta klasika prostě, jakože, o který se jako ví, protože já jsem o ní vždycky jako věděla. A když jsem koukala na Goodreads, já jsem si fakt myslela, že to je třeba něco jako Hlava 22. Hlava 22 na Goodreads má 820 tisíc hodnocení. Jak jsem vyhrál válku, má 620. Jakože ne 620 tisíc, ale 620. A jiný vydání jsem to nenešla, jakože by všichni hodnotili to jiný vydání. Takže jako prostě nechápu. Takže to vypadá, že tady to je naprosto obskurní kniha, ale to přece nemůže být, když ji i sfilmovali a hrál v tom John Lennon. Jako to prostě vůbec jako nedává smysl. Takže jsem z toho teďka taková jako mírně rozhozená. Nevím, co si z toho mám vzít. Jestli to je prostě jedna z těch knížek, která se jako v překladu ujala jenom jako v jedné konkrétní zemi, a to u nás. Něco jako Mládí v hajzlu, že jo? To taky jako v Americe nikdo nezná a u nás prostě jakože jedna generace na tom vyrostla. Jestli tady to něco podobného, netuším. No ale tak, to jsem vám chtěla říct. Takže možná, jestli jste o tom nikdy neslyšeli, tak jako asi jako není divu. No a to je tady pro ten vlog všechno. Já už se dneska půjdu plásnout do postele. Ani jako nevím, jestli ještě jako někde vyhrabu zbytky sil, abych ještě něco přečetla. Možná spíš jako budu koukat na YouTube. Ale já se vám zase přihlásím, až se bude něco dít. Jo? Takže díky za pozornost, mějte se hezky a zase někdy. Čau.